Nechci rozruch. A nechci ti prostřelit ksicht, ale jestli mi nedáš to, co chci, zatraceně si to odsereš! Jak se jmenuješ? Zastřel ho! Tak už pusť tu pouchačku. Aha. Ty seš zřejmě velký kokot. A ty dva vedle tebe jsou tvoje koule. Jsou dva druhy koulí. Velký, odvážný a směšný, prťavý kuličky. To jsou tvoje poslední slova, pomodli se. Kokoti vědí celkem přesně, co chtějí. Ale nejsou chytrý. Ucítěj pičku a chtějí se pustit do akce. Myslel jsi, že jsi vyčuchal voněvou pičku. A vzal jsi s sebou ty dvě seschlý kuličky, aby si užili. Ale spletl jsi s rajon. Tady žádná pička není. Jsi podělaný, máš prdel jak štípačky. Jsi kokot. A máš postranní myšlenky. Svrkáváš se. A ty dvě prťavý kuličky s tebou. A nápis replika napsaný z boku na tvojí zbrani. Zatímco Desert Eagle tečka 5.0 je napsáno na mé. Znamená, že se zcvrknete tak, až mi zmizíte z očí. A teď. Zmizte!